Dobrý den, vážení přátelé, jsem od Paulus a vítám vás u dalšího videa ze série Zrada Jimmyho. No a vy samozřejmě poznáváte, že Jimmy je zase opět v čínské čtvrti a dole vpravo v tom té náhledové mapě vidíte, že blízoučko je nějaký úkol, který se právě týká gengu působící v čínské čtvrti. Tak já myslím, že nemá cenu to nějak protahovat, podíváme se, o co jde, co dostane Jimmy od svých šéfů za úkol, cože to tady v té čínské čtvrti má řešit, tak se na to pojďme podívat. Tak, jde o Eddieho Fu. Brácha toho buzranta zaplatil fízlu, ať otravujou moje chlapy, sám jsem skončil v celé na pár hodin, to nemůžu nechat jen tak, hele, najdi Fua bráchu a provětrej mu palici. Zabij Fua bratra. Aha, tak to už začíná být trošku divoký, no však se to taky jmenuje odplata je svinstvo, jak vidíte nahoře, přátelé. Asi nemá cenu to nějak protahovat, takže se pojďme do toho pustit. Tak, otázka zní, kde je bratr pana Fua? Tady je Jimmyho neúplně dobře, jaksi v dobrém stavu se vynacházející auto. Tak, Fův bratr je tadyhle. Tak tam se asi nějak dostaneme pravděpodobně. Když tam vede ta cesta jako označená červeně a druhá modře, teda zeleně. Nevím, neřeším, jedu na místo činu, tak říkajíc. A jsem docela zvědavý, co to bude, protože předpokládám, když mám zastřelit bráchu nějakýho... tady někde ne, proč jen to zase ten waypoint táhne všude možně? No, to bude tady. A, nebo ne? Tak. Tamhle to je, helejte. Tamhle je Fův bratr. Když já bych ptali, co tady tyhle ty Číňanci? Ty jsou jako... ty jako nic nedělají nebo něco dělají? Tak já se teda zkusím trošku přihrbit. Kde je? Bílej si vidíš, zpávělej pes! Aha. A už to jde. Tak jo. Takže co jak to bude? On má bouchat! Ty živej! Au, ta svině mě střelila! No, tak to bychom měli, ale tam jich je teda... To koukám, že se proti mě postavila celá Čína. A já se samozřejmě dost blbě kreju. Hop. To bylo lepší. Policajti do toho ještě, výborně. Takhle to bolelo. Podezřelý asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Tak to je bezvá, takže proti mě Číňani, proti mě policajti. Ideální stav. Tak tady bychom si dali pár hlaviček, přátelé. Už já musím rychle za sebou. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Ještě mi to kouslo. Tak moment, já se musím schovat. Zelená, vraťte se na stanici. Tak já jsem sice hledaný, ale policajt to mě neví. Asi. A teď si policajti to tam vyřizujou s Číňanama. Což je pro mě ta lepší situace. Teda tady se to teda teďka rozmnožilo. Jak policajti, tak Číňani, podívejte se. Je to hezké to sledovat. Protože já jsem pořád hledaný a samozřejmě taky běží čas. Tak, schováme se tady za tím autem. On ten Fův brácha, jak se zdá, zůstává pořád na místě samém.
Tak, já si musím... Nádhera. Tak, kde pak jste ostatní Číňánci? No, pal. Tak, skoro se mi chce toho čínskýho bratra nějakým způsobem si vychutnat. Ale to by ten snělo být tolik policajtů, mě vadí ty policajti, jako ty Číni jsou asi celkem v pohodě. No, asi tak úplně v pohodě nejsou. Tak, vezmeme si pořádnou pistoli a ukážeme, co Jimmy je. Nestřílej po mně! Opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Chovej se, Jimmy! Pozdravuj maminku! Pozdravuj maminku, děkuju. No je to výborný. Je to výborný mít takhle na krku čínský gang. I policii. Kde je ten další policista? Až tamhle vzadu. Tak budeme pokračovat v čistce v čínské čtvrti. Hele, tamhle je ten bratřík. Mě zajímá, jak vypadá. Jestli je nějak speciálně oblečený. Viděli jste, když jsme stříleli Chárona, že jo? Taky nevypadá nějak zvlášť. Tak vylez. Les. Tak vyleze nebo ne? Teď jsem byl pomalej, vylez ještě. Mám tady pro tebe jednu ránu ještě. Pojď. To se nepovedlo, ale teď už jo. Tak, to byl fůh brácha, viděli jste ho, přátelé. Ale má tuhej kořínek. Nicméně myslím si, že končí. Takže pojďme se podívat, jak vypadá bratr pana Fua. No, nic zvláštního. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíji! No, takže teď se musím ještě vypořádat, přátelé, s policií, jak vidíte. To dělám samozřejmě nerad. Protože s policií by Jimmy měl být, když ne za dobře, tak aspoň na neutrálně. No. Tak, kde pak je nebezpečná zóna, přátelé? Dojdu tam pěšky, nebo tam docupitám tam pěšky, nebo to tam vemu autem? Podívejme se na mapu, to je kousek, ale já si vezmu asi to auto. No, bylo to pěkný. Bylo to pěkný, myslím si, že jsem to tady teda jako vyčistil pěkně, to si zase nebudeme říkat, že ne. Takže, takhle to vypadá, tam jdou policajti. Nechci mít problémy, Kryso. Co tady stojíš? No to jsem si asi nenadělal zrovna teďka kamarády. Takže, přátelé, nedá se nic dělat, musíme to tam vzít pěšky, pro auto se vrátíme. Za chvíli. Pane, já budu rychlejší než vy. Kde to je, ten domeček tady, no tak to je fajn. Tak to bych si mohl možná ještě trošku počkat na policii, jestli tam po mně jdou. Nejdou. A možná bych mohl zneškodnit tohle auto. Jo, pěkně, za 100 bodů. No, asi to nebudeme protahovat, přátelé. Půjdeme dokončit tuhletu misi. Jsem zvědavý, kolik za to dostaneme bodů a peněz. Tak bodů 13,5 tisíce, nebo něco přes. A peněz. Pokračovat.
150? To si děláte srandu, ne? 150 za takovouhle otročinu. No dobře, no, tak jo. Tak když si nevážíte pořádně Jimmyho práce, tak Jimmy bude brát práci někde jinde. Tak, přátelé, máme někde v blízkosti nějakou prodejnu oděvů tamhle a máme tam i občerstvení, takže myslím, že Jimmy si teď zajde pro to svý auto dost špatným stavu, ale co už, takže to si vezmeme, tohle autíčko. Pojedeme se tedy převléct, pardon, uhněte se lidi. A budeme si dát něco dobrýho, tady jde bohužel policajt, ale třeba si mě nevšimne, on dej nudy trošku. Tak, já jedu, ne snad úplně špatně, ale mohl bych jet líp, takže projedu tady tou uličkou. A tam jsou teda, uhněte! Tam je prodejna a dochází mi palivo ještě ke všemu. No, já jsem prodejnil... policie! Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Dobrý, tak policie to vzala celkem s rezervou teďka. A zaběhneme teda rychle do obchodu s oblečením. Aha! Hej, co je? Aha! Dobrý večer. Schovám. Dobrý večer. Já se tady jenom schovám, slečno, u vás. Počkám, až si mě přestanou všímat policajti a hned si u vás něco hezkýho koupím. Tak. Dobrý. Tak, třeba tady je to šedivý sako. Už můžu si něco koupit. Aha, já musím si u vás takhle objednat. Co pak to bude dnes? No, nevím, co to bude dnes. Chtěl jsem tady ten světlej oblek. Tenhle. Ještě něco? S kloboukem. Že mi bude mít klobouk? Ne, nebude mít klobouk. Tak, děkuji. Takže to je u vás dneska všechno. Hele, ty si vyslovně říkáš, že jednu se stavte, pane. Já se stavím, slečno, děkuji. Tak, a ještě jsem se chtěl stavit teda někde na něco dobrýho. Všem dochází mi palivo, jak sami čtete. A já si myslím, že tady za rohem je to řecký bistro, že jo? No jo, Stella z Dina. Tak jo, takže si jdeme dát něco od řeka. Dobrý den. Tak. Dobrý večer, pane. Já si dám Kiros. Tak co, dáme ještě něco dobrýho? Jo, ještě bych si něco dal, ale já si dám tradičně kafe. Tradičně kafe a jsem zvědavý, co pak dáte dneska? Co mi na to řekneš? Tak, druhý kafe. A ještě jedno kafe. No víte, moc kafe není moc dobrý. Jo. Tak jo, tak děkuju a naschle. No a přátelé, ještě bychom mohli v tomhle videu pořešit to, že si natankujeme, pumpa je tady, a pak si ještě necháme tohle auto spravit, protože už vážně není v dobrém stavu. Posuďte sami. Jo, teď jsem to vylepšil. Tak. Kde pak je ta pumpa? Takže samozřejmě dáme plnou, jestli tam teda všem dojedeme, přátelé. Tak, tady jsem způsobil menší kolizi různých vozidel, ale nějak mě to jako upřímně moc nevadí. Takže v rychlosti ještě zajet k té pumpě. Tady je, už ji vidíme. Tak jo. Takže samozřejmě plnou. Dneska bude dlouhá noc, co? Plnou, kam? Hned to bude. Já jsem myslel, že mi zase řekne, že se omlouvá za ceny. Fajn, už to skoro je, šéfe. Za chvilku budete moc odjet.
No a v zápětí teda pojedeme do to auto tady upravit. Máte. Díky. Rád jsem vás viděl. Jo, tak to je hezký, díky. Takže my pojedeme. A jak jsem říkal, pojedeme si to auto opravit. Dílna, autodílna, hnedka tady kousek, takže to nebude problém. Takže umejeme, opravíme bychom to tam mohli taky. Opravíme a mohli bychom to ještě trochu vytunit třeba tohle. Myslím si, že by si to Jimmy i zasloužil. Kde je ten servis, jestli ho takhle za rohem už. Tak jo. Dobrý večer. Nazdar. Takže prosím tě, šéfe, já bych to třeba především spravit. Je to rozsekaný jak hamba. Tak, to by byla jedna věc. Druhá věc, co tady ještě nám... jako nová. Rávky asi nepotřebujeme, ale mohli bychom to přelakovat na nějakou... Vyber si barvu, jakou chceš. Takovou veselou barvu, já jsem myslel třeba černou. Tohle je černý. Skalidová čern. Tohle. Jo, to je indigová noc, tak to ne. Tak já chci tu čern. Fajn. A ještě jsem si myslel, že nějaký polepy, jestli tady nemáte. Jo. Jasně, vyber si design. Tak jo, tak já se jo, takhle, hele, koukej. Nebo takhle, nemáte tady něco speciální vzor. Tak to zase tak úžasný není teda. Tak to asi nechci. Ale co bych určitě teda chtěl, ještě nějaký to vytunění. Základní tuning. Pojď. Sportovní tuning. Turbodmicha, no přátelé, dáme si tam turbodmicha. Já, to je tahle ta obluda. Díky. Takže jsme to vytunili až hamba a měli bychom teda taky zkusit, jak to jezdí, když to máme teďka takhle hezky vytuněný. Tak, kde je tady přátelé nejbližší nájezd na dálnici? Odpovím si sám, nevím, ale mohli bychom to zkusit tady v téhleté části, to je ta průmyslová zóna, takže bychom najeli tady do toho dragstripu, do té hospody a odtamtud bychom mohli trošku zkusit, co to auto dokáže, když jeďka s Turbot Michalem, hele. Tak, odsaď to tam zkusíme rozpálit. Takže samozřejmě, jak vidíte, odpěch to má teda úžasné. Já jen doufám, že to tam dobrzdím potom. Že tam, jestli se nepletuje brána do železáren a že bych ji chtěl úplně projet skrz, to bych asi nechtěl. No přátelé, co tomu říkáte? Tak, to jsem to ještě mohl trošku jako pálit a vlastně tady trochu začalo svažovat. K té bráně, přesně k téhle. A ta už se samozřejmě až tak úplně jednoduše projet nedá. Takže to vezmeme ještě tou samou cestou zpátky a asi se pro dnešek pro tohle video rozloučíme. Tak, rozpálíme to. Tady u tohohle železničního mostu, pod kterým teď pojedeme, vám pak ukážu jednu zajímavost, ale teď se bavíme něčím trošku jiným. Tak, to bylo výko motoru, přátelé, kdybyste nevěděli. Policajti si asi myslejí, že mě chytí, přátelé, to si myslejí dost špatně. No
Já si myslím, že jsou tady k dispozici ještě trochu lepší vozy než je tenhle. Ne, že by tenhle byl špatný, to nemyslím, ale jsou tady i lepší. A my ukončíme naše putování tady na pěší zóně. A v podstatě jsme ani nikoho nepřijeli. Tak jo, přátelé, takže já si myslím, že by to mohlo stačit. Pojďme se ještě podívat tady na záři zapadajícího slunce nad Empire Bay s ikonickým mostem v pozadí. No a bylo by to asi opravdu všechno. Takže přátelé, pokud se vám tohle video s odplatou, která je svinstvo, líbila, určitě dejte like. Pokud snad ještě neodebíráte kanál Lorda Pauluse, neváhejte a dejte odběr. No a bylo by to úplně všechno, takže moc děkuji, že jste se dívali. Loučí se s vámi Lord Paulus a mějte se pěkně.